Určitě si pamatujete, jak Cloudovi Among Us šlo minule, radši vám to sem ani nedám, protože by vám to vypálilo sítnice. Od té doby se toho hodně stalo. Cloud chtěl v Among Us vyhrát a to se na něm projevilo, začal být toxic na ostatní. Ne, to je žlutej. A začal ničit svoje příslušenství. Jak se s tím máte? Pič. OK. I'm dying. Help me. A teď je ten čas, kdy konečně vyhraje za impostora Kappa. Jdeme na to. Golo. Golo, golo. Gala, gala, gala. Zadat z otázky. Reaktor. Tady je čištění v kafetérii. Tak. Tak my to s Lukášem čistíme. Navigace, navigace, navigace. Navigace, jsme v navigaci. Jsme v navigaci. Tak. Mrtvola je vo Weaponry a byl jsem tam s... Se mnou. Ano. Já můžu dát alibi Mary, protože jsme dělali spolu úplně tásky a bylo vidět, že ty tásky fakt dělá. Já můžu dát alibi Jasonovi, my jsme byli nahoře v kafeterii a pak jsme šli přes navigaci dolů. Teda navigaci, píči. Přes tu pravou stranu. A neviděl jsi mrtvolu. Ne. No a vzhledem k tomu, že je mrtvý Freeze, tak si myslím, že ho zabil Forestovi. Já mám alibi kompletně skoro u všech, protože oni mě viděli dole u těch štítů, potom mě viděl Cloud u navigačky a potom jsem běžel nahoru s Kerem. Já takže... byl tam, má pravdu, byl tam. A to, že jednoduchý, co ty si dělal za tásky? Skipujeme. Ty, že Lukáš, no. Skipujeme. Jesse, s kým jsi byl? Co? S Cloudem byl, říkal to. Jo, s Cloudem, dobrý. Okej. Okay. Kámo, jsem nejvka zavít Forest, než nás vyvoutuje, ty vole. Aha, to se zapíjá na kamery, to je zajímavý. DJ. No, kam se nám dochází čas, tyhle teďka, jako protože... Mrtvola je u Shieldov a opět jsem viděl já, byl jsem sám. Proč mluví Cloud třeba? No protože mluví moje žena, myslíš, že já můžu něco říct, ty vole? Ty chodíš s kým, Peťo? No, jako teď, já jsem jako chodil sám s těma otázkama, my jsme běželi s Jasonem. Aha, ale co jsi udělal dneska za otázky teďko, tohle kolo? Jedno po jedno, no, kde já jsi, jsem Clouda teda neviděl těž, nežádný no, kolo. No, ne, kde jsi celou? Byl jsem ráno pro oběd. Tak, byl jsem vlevo u toho reaktoru, tam jsou ty flásky, pak jsem šel dolů, tam jsem šel do adminy, pak jsem tam dělal tu kartu a teďko jsem nahoře v kafetérii. Ty jsi vlevo v reaktoru, kde jsi udělal flašku. Počkej, v kafetérii. Jsi nahoře v kafetérii? Ano. Nemůže být nahoře v kafetérii. Jsi... Nemůžeš. Ok, to bylo docela jednoduché. Takže jsi zventnul, jo? Počkej, ty jsi udělal flašky v reaktoru. Neventnul jsem se, nevím, jak se to používá. Já dám Clouda. Já taky dávám Clouda. Dal čtyři tam... věci, co nedávají smysl v jedné větě. Já jsem tam proběhl celou kafeterku a makinál jsem tam pod kamery, jo? Jde na to. Mít. Tak někde můžeme potkat, jako jo. Je vedle toho tlačítka napravo dole, nevím jak se to jmenuje. Já jsem prý muted, ty vole, sorry. Takže... A ty ve, kam jsi šel hnedka potom, co jsi vyšel z basky? Já jsem šel za tebou. Aha. No nic, Žaude, co ty? Já nevím, kdo se mnou šel, kurva. Ne, já jsem šel spolu celou dobu, jsi šklín podle mě, ty jsme tady dělali společně questy. Ano, jsme byli spolu, ano. Žaude, kde jsi byl ty? Potom, co jsi vyšel z basky, jakým směrem ses vydal a jaký task si dělal jako první, prosím? Já jsem šel doleva, dělal jsem tam nahoře tu elektriku a pak jsem šel dolů. A pak jsem šel dole do laboratoře. A pak se rozezněla ta sabotáž a teďka jsem běžel na tu pravou stranu ty sabotáže.
Tam právě přesně na tomto místě je mrtvola, žalude. Prosím, můžeš mi říct, jaký jsi dělal? Počkej, ty jsi říkal, že to je u toho červeného tlačítka, ne? Tak to jsem úplně někde jinde. No, jako, protože ty jsi říkal, ale, ty jsi říkal, že to je vpravo dole. Žalude, já se tě ptám, co jsi dělal jako druhý task? Teď jsem říkal, že, to bylo, že v laboratoři jsem dělal ten task s těma... Ježišmarja, s těma zkumavkama. Dobře, co přesně je jakoby úkol v tomto tasku? Cože? Cože jsi dělal? Aj nejsou zkumavky. Zkumavky nějaký, já nevím, dělal, vole. Mary, no Mary, to je holka, ta je čistá. Lukáši, Luke PTN, kde jsi byl ty a může ti to někdo dosvědčit? Ne, asi nemůže, dělal jsem kartu, hned jsem vyběhl dělat pravý reaktor a viděl mě na kamerách freeze. Takže, a moment, trošku si to, takže počkej, máme 19 sekund. Já jsem čistý, že čistý Jace není čistý, a to je čistý TJ, není čistý Luke, je čistý. Ale počkej, jak může být někdo čistý, že jedna mrtvola, to nemůžeš prohlásit tohle. Ano, takže je to někdo tady z těch, Jace, TJ, Heisen nebo Checkloud. Ale já jsem celou dobu na kamerách, literally. No, já jsem a nebo to je self. Neptejte se mě příští kolo, já jsem opad je podle mě v pohodě. Jenom, než začneme. No. Tady nejsou zkumavky. Ah, žalud! Kde spíš ten tlačítko, kurva? Manželka ho udala. Takže budeme rychle žaluda, nějak to jakoby... Nebudem to říkat, že si myslím. Jsou tady zkumavky, ale vole. Tady, no. Ale nejsou tam, kde si říkáš žalud, prosím vás, okýkněte. Ne, tam, kde vůbec byl, ani Klaus. Pravo, jsou zkumavky. Žalude, jaký to je, když tvoje vlastně manželka ti právě vykopla? Já jsem myslím také, jako jak se k tomu postaví, ale se budu říkat hubu, ty vole, takže. Ale buď v pohodě, ty vole, jakoby ty jsi beženský a já mám tady ženskou, ty vole, ve hře, no. Asi zkusme se teda ventnout, ty vole. Ale je čistý. No. Já jsem. Já jsem neviděl ani jednu mrtvolu, teda opravdu. Já taky ne, já jsem v ofisu a viděl jsem teďko na těch, no. Jak se tomu říká, tu pitlety. Vital. Na Vital jsem viděl, jsou dvě mrtvole, no. To je všechno, co vím. Já mám alibi pro tebe, pro místnosti, takže to byl double kill. Kdo byl se mnou na medscanu? Já ne, počkej, na medscanu ne. Jako, já jsem na tom, druhým, čekal... na tom druhým, tak jsem teďka jako kdyby na tom levým, nebo o tom tu. Já myslím, že jsem musel čekat na Atiova, mě to tam stalo waiting for Atiova. A ty těla nikdo nenašel, to byl, jo, to byl emergency. Já můžu potvrdit, že to není Mary. Počkej, z jakého důvodu byl emergency, čekal, ne? Říkám, že jsem teďko na Vitals viděl dvě mrtvole, tak jsem to rovnou svolal, že jo, to je všechno. Ty víš, že to používá? Co? Co to je Vitalist? Vitals, Vitály, jestli někdo jak? Žije, nebo kdo žije a tak. Vitals, vidíš, kdo umřel a kdo ještě živý. Okay. A jinak můžu říct, že nebyla předtím? Mary. Co jsi dělal předtím? Kdo? Já? No. Ty, no? Já to nebudu odpovídat, ty vole. Dej mu, ty vole, dej mu! Co jsi dělal? Já jdu tady z prasky. Co děláš, prdele? Já jsem byl v O2čku a probíhal jsem a teďko jsem šel do ofisu tam udělat... A už je tady to O2 zase, ty vole, to dotáhnej do emouka. Počkej, Checklaude, potřebuji se zeptat, jaký první task jsi dělal? Ticho, jaký první task jsi dělal? Ježi, sorry, Checklaude, no, tak... Nemám tušení. Žalude! Můžeš odpovědět, Žalude! No a řekneš mi ty tam, jak jsi dělal první task, teda? Když máš ne, tam ale jsi si zase se tě ptám, panebo, že neodpovědět otázku na otázku, to je neslušné, kurva. Počkej, a zase ty morální společnost. Já jsem to svolal, ty vole, tak jako jsem jenom chtěl informovat lidi, že máme dvě mrtví, tak to bys to udělal taky snad, ne? Tohle ano, informoval jsi na to, že jsi vlastně vrah. Peťo, co jsi udělal za první task a co jsi udělal za task vedle Vajta? Žalude, můžeš prostě odpovědět, co jsi udělal za první task? Nepamatuju si první task, vole. Ty se taky pamatuješ první task. Já se pamatuju, je to ten klíč, ty joudo. To je úplně jednoduchý si nezapamatovat, protože ne, tady prostě je, nebo tady není. Ne, neměl, kámo. No, tak to se štějí, bohužel, Joude, bohužel, jsi prostě Jouda a je to prdele. Jako neříkám, že klíč musí mít všichni, jo, ale... Musí, ne, všichni. Ne, neměl jsem tam klíč. Jeden člověk má klíč a všichni mají klíč. Jeden okay. Zase, mír, zase okay, ho Mirka okay, odhalila. Okay. Zase já motivé říkám, že jakoby fakt asi bylo jednodušší, ty prostě normálně svolat a prostě pokračovat dál, ty vole, v tomhle tom, jako no.